Lesníci v indickém státě Gujarat v pondělí zachránili spolek cukrové třtiny ve vesnici Ghata 3 leopardí mláďata. Leopardice se svými třemi mláďaty byla na poli cukrové třtiny u vesnice Ghata. Když se vesničané pokusili zvíře odchytit, uteklo pryč a lidé našli tři mláďata. Tyto tři mladé leopardy jsme pozbírali, jsou zdraví. Správci lesa ponechali malé šelmy v kleci na poli a čekají na matku, až si pro ně přijde. Když se matka neobjeví, tři leopardi bráškové budou prohlédnuti veterinářem a převezeni do útulku. Důvodem, proč zvířata hledají jídlo a vodu jinde než ve svém přirozeném prostředí, je rozsáhlé odlesňování, pytláctví a narušování lesních území. V poslední době došlo v Indii k řadě incidentů, kdy byli leopardi zabiti vesničany.